Takže čau lidi, vítejte na kanále Autofakci. Dneska tady máme slibovanou dálnici. Dneska je pátek, jsem tady dopoledne a snad pojede něco dobrýho a můžeme jít na to. Ha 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 ha.
To byla nádherná ukázka Prague Brickula. Super.
Tak konec tohohle videa, pokud se vám líbilo, můžete dát like, odběr a nebo napište nějaký hezký komentář. Já se s vámi loučím a nakonec už jenom doufám, že se zase někdy brzy uvidíme u dalšího videa z dálnice. Mějte se a čau!